Líbil by se vám skutečně velký pozemek a na něm velký dům, který vás nebude nutit lítat po schodech. Ideálně něco přes 350 metrů. Jenže už se vám tolik nelíbí všechno vymýšlet, zařizovat a oběhávat. Tak na to rovnou zapomeňte. Ale ne na váš sen. Myslel jsem to vyřizování. Tento dům v Pišelích je totiž dost možná trefa do černého. Ve fázi hrubé stavby na vás čeká téměř 400 metrů plochy ve třech objektech. Vaši plechoví maláci budou mít konečně dost místa a koukat na ně můžete klidně z obýva. Wellness, posilovna nebo bazén? Žádný problém. Vedlejší objekt spojený s domem střechou, která utváří zajímavé atrium, vás přestane nutit se vůbec vydat za plot vašeho pozemku. Na něm ostatně můžete skoro běhat. S velikostí téměř 2800 metrů je tu místa vážně dost. Veškeré dokumenty, povolení, všechno ready. Teď už to stačí jenom dotáhnout. Na černovický.cz/Pišely se nad tím můžete zamyslet. A pak na viděnou osobu. Nemovito, protože prodej není převod.